Čus, je tady další neděle, to znamená, že je další rozkecáno a zdraví vás vítěz Premier League z manažera a je tady se mnou i Vilko, ahoj. Ahoj. A budeme rozbírat zase klasicky spoustu zajímavých tém. Přes Fantasy Premier League, Stoch, Wan-Bissaka, Valencia, Messi, AC Milan, Chelsea, Barca, Rooney, Ndombele, David Silva, André Gomes, Coutinho a pak vaše sexy nabité otázky, které jsou plné intelektu. Bože můj, čítám si šestou tému, co tu máme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No, tak s ní rovnou začnem. Nezačnem s ní, protože, ale bude hned druhá. První jenom, co jsem chtěl říct, že jsme udělali fantasy, jestli znáte Fantasy Premier League, tak jsme, nebo já jsem teďka udělal tu ligu, takže se tam můžete připojit a budeme hrát společně, nebo společně proti sobě, vlastně nevím, proč jsem říkal společně, ale budeme hrát proti sobě prostě v naší lize, takže kdo se chcete k nám nějak připojit, ale já předem říkám, že já jsem ani, ty jsi to někdy dohrál tu ligu, nebo ne? Takže bych jako dohrát jsem dohrál, ale vždy jsem už potom na konci se tomu věnoval. No já právě vůbec, no, takže já jako moje nejdíl, co jsem to hrál, tak byly třeba 2-3 měsíce, jako. Jakože úplný strop byl třeba do prosince, jo. A takže tentokrát to chci dohrát až do konce, když už takhle hrajeme společnou ligu, tak aspoň mám motivaci to hrát. A uvidíme, jak vás to bude bavit. Když vás to bude bavit, tak o tom třeba budem dělat i nějaký reporty na fotbal netradičně, když to bude zajímavý. Ale to nevíme, to záleží podle toho, kolik se vás tam přihlásí, tak uvidíme podle toho. Takže tak. No a můžeš tvoji oblíbenou šestou tému. Trenér Brazílie se stěžoval na kvalitu trávníku na Copa America. Šestá. Ne, to je pátá. Jeden, dobre, tak šestá. Trenér Brazílie se stěžoval na kvalitu trávníku na Copa America. Messi si taky stěžoval na kvalitu trávníku na turnaji. Má zatím 1+0. Co to je 1+0? Jeden gól, žádná asistence. Dobrý. No, a co bys jim tak poradil klukům? Co bys jim tak doporučil? Vidno, že si vyberal témy. Tento týždeň bol inak slabý na takéto témy. Ale ne, je to jsou podle mě výborný témy tohle. Já jsem naprosto spokojený třeba. Mm-hmm. No tak co bys jim poradil také klukům brazilským a argentinským? Nech to centrují asi iba. Nech to hrají po výške. Jo, jakože by hráli nějaký Stoke styl, jo? Jakože dlouhý balóny. Neviem, prečo si to vybral, ja Copu Ameriku absolútne nesledujem, je to v noci. Sice je pravda, že niektoré športy sledujem aj v noci, ale mňa Copa Amerika absolútne neťahá. Neviem, jak teba. Ne, mne taky ne, ale zaujalo mne, že si stiežujú na trávnik. Mne to pripomnil Xaviho, že to bolo o centimetr špatne strižený. Tak ale niekedy ten trávnik je fakt taký, akože v zlom stave. No jasne, a ja si třeba myslím, že proste, víš co, oba dva víme, jak hrajeme si. A když už to řekne Messi, tak i když jsem neviděl na Copa Americe žádný zápas, tak si myslím, že to tak je. Protože prostě Messi není ten hráč, který by si jen tak vymlouval. Minimálně z mýho pohledu. A vůbec bych se, reálně bych se nedivil, kdyby ty trávníky fakt byly úplně na hovno. Protože u ní nevidíš, víš, že by si normálně jako stěžoval na něco, co jako není real. Mm-hmm. A je to dost možný, víš co, když tam máš nějaký drny, tak zvlášť tyhle technický hráče to mega ovlivní. Samozřejmě, že stoperům je to, není jim to úplně jedno, ale když to přežnu, tak skoro jo. Nebo takhle, řeknu to jinak, pro stopery je to mnohem větší, nebo mnohem menší nevýhoda, než pro ofenzivní hráče. Jasně, může se ti to tam nějak blbě odrazit, ale mnohem horší je pro Messiho driblovat na nějakým, nechci říct, že tam jsou drny, jo, ale prostě nerovným terénu, než pro obránce mu ten míč vzít na nerovném terénu. To je, takže jako úplně si myslím, že Messi si to asi jen tak nevymyslel. Je to možná. Lukas by nám o tom povedal, on to sleduje pravidelně. Jo, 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 a on jde hlavně, on mi říkal, že ale Messi je hodně špatný na té kopě. A i Messi se vyjadřil jinak, že nečekal, že budeme takovou zlou kopu Ameriku. A možno paradoxně právě teraz to vyhrají, víš. No, to by bylo hodno. Tak jsou už v semifinále, že jo? No, že by Messi mal slabý turnaj proste a nakoniec to vyhrali. Potom by zase nadávali, že to není kvôli Messimu, že Messi im to nevyhral. No ne, asi, to by mu pak nepričetli, že ne, no. Messi, ty si to nevyhrál. Ty si měl špatnou kupu Ameriku. Asi tak. No, takže z šestého tématu. A piatého?
a 5. jdeme na Stocha, který odchází ze Slavie do PAOK Soluň za 1,5 milionu euro. Ještě to není ofiko, ale už bylo potvrzený, že ta nabídka byla přijatá od prezidenta Slavie. Co ty říkáš třeba na jeho přestup? A jaký ty máš vůbec názor na Stocha? Keď som bol menší, som ho mal rád, lebo proste bol v Chelsea, bol Slovák, bol mladý, no. Taký technický a tak, dával pekné góly. No. Ale potom on mal trošku také problémy a tak. Jeho i vyhodili z repre na jednu chvíli, ne? No vyhodili a teraz ho Hapal opäť vzal, uh-huh. Ale zase jeho druhého kolegu Vlada Vajsa. Jo. On tiež bol taký, no ako mal tam nejaké tie mediálne prešľapy a tak. Uh-huh. A zase z toho sa vrátil a Vajs skončil. Jak to myslíš? Hapal ho nedal, bol nejaký dvojzápas, Hapal ho nedal hrať. Jako Stoch nebo Vajs? Vajsa. Aha. A ho tam nedal hrať alebo niečo a Vajs sa postavil zo stredačky a odišiel. Potom tam mali nejaký konflikt alebo čo a Vajs už je mimo repre, vieš? Jo, tak tohle viem, ale Stoch tam normálne je teďka. Teraz tam je, ale ako dlho tam nebol. Jo, no jasné. Niečo po majstrovstvách Európy, na čo som ti minul rozprával, že som na nich bol. Aha. Tak tam nejaký bol incident v lietadle či čo. Jo, tak Stocha, tohle akoby viem, no. Hej, a Stocha vyhodili, no a teraz sa menil tréner u nás a ten ho zase mu dal druhú šancu, lebo Stoch hral v Slavii, akože hral pecky, nie? Jo. Čiže a hral veľmi dobre, my tam tých krídelníkov nemáme. Čiže on ho vzal naspäť, no. Mm-hmm. Ale tak o nich, okolo nich stále sa niečo okolo nich dialo, no. Také, vieš, všelijaké tie problémy a také, mm-hmm. alebo škandály a tak, čiže to im trošku nepridáva, no. No jasný, no, to určite ne. Každopádne, no. Ja som ich mal stále ako futbalistov rád, lebo oni boli takí futbalisti, ktorí vedeli kľučkovať, vedeli pekne vystreliť a tak, ale už keď človek stále počúva niečo o nich zlé a tak, už trošku ti tú mienku o nich skazí, no. No a co říkáš na to, že odchází ze Slavie, která je teďka hodně silná, udrželi Součka, který ho vlastně odmítli prodat za 12 mega a stejně tak Coufala odmítli prodat za 3 mega do Freiburgu. Mm-hmm. A tak. Paradoxně Stocha za 1,5 mega pouští tady do Řecka. Asi na rozdíl od nich chcel odjít, víš? Myslím si já osobně. Tak to takhle, Souček tu smlouvu podepsal, ten dostal, že může nebo nemusí, ale co se týče Coufala, tak ten chtěl jít taky, ale mu bylo řečeno, že ve Slávi je krátkou dobu, takže ještě jako zůstane. Co já jsem se, nebo takhle, já jsem se už jakoby k tomu dočetl, proč on vlastně dochází, ale spíš mě jde jenom o tvůj pohled, co si o tom myslíš, že je to Slovák a jestli si myslíš, že pro něj je to jako dobrý krok jít ze Slávie takhle do Řecka. Mimochodem je to řecký mistr, takže bude hrát taky Ligu mistrů, ale hraje předkolo a ještě takhle, bude hrát o jedno předkolo víc, než by hrál ve Slávii. Mm-hmm. Tak keď hraje Ligu majstrů, tak potom to celkom možná i chápem. No ale je to, musí hrát ještě dvě předkola, Slávie musí hrát jenom jedno. Já vím, ale jakože myslím, že to třetí předkolo, či které to je, teraz nevím, už zase zamenil ten systém. Je to nějaké nereálné pro nich, alebo tak? Neznamená, že to bude nereálný, ale můžou tam mít nalosovanýho i nějakýho silného soupeře. Možno, no a kto vie, no uvidíme neskôr, že kto tam postupí, možno tam bude právě PAOK, vieš. No jasně. Ťažko povedať, vieš, čo bude, keď bude. Hmm. A sice ako nesledujem grécku ligu, ale asi bude mať vyšší úroveň ako ta česká. Česká išla hore dost, keď tam přišla. Ty vole, to si třeba jako nemyslím, já si myslím, že Řecko šlo teďka extrémně dolů. Že fakt jako brutálně. No, byla tam ta kríza, také všelijaké věci, ale no. Já to nevím porovnat, já tu Česku nesledujem, tak ale vem si, že máš Česká liga išla brutálně hore, ale ako je na tom Grécka, no ale podle mě zase finančníci určitě polepší v tom PAOKu, to verím, keď jsou majster Grécka. Jako finančně si myslím, že jo, ale kvalitativně si nemyslím, že by Řecká liga byla nad Českou. No, já to právě, že nevím to porovnat. Tak já to porovnávám z toho pohledu, že prostě je to mistr a mistr ligy, ale hrajou před kolo míň. Ale zrovna keď si vezmeš nejaký Olympiakos a tak, sú zase akože také trochu prestížnejšie kluby, hej, ako... Jasný, ale to máš už jenom meno, víš, že už momentálne, neviem jak na tom sú, ale nevyhráli ligu, tak ti to řeknu. Mm-hmm. Vím, že... Bavíme sa opäť o niečom, o čom ani máme šajnu tej gréckej lige, na akej úrovni. Ťažko povedať, ale finančne si podľa mňa polepší.
Lebo jinak by som veľmi nevidel dôvod, prečo by... Hele, co podle toho, co já jsem četl nějaký vyjádření právě prezidenta Slávie a pročítal jsem si i nějaký články, jeden jsem našel zajímavý článek právě o tom Stochovi, že mě to docela zajímalo. Přece jenom Slávie prostě se dostala do čtvrtfinále té Evropské ligy, takže teďka k ní mám, dejme tomu, nějaký větší zájem, že víš, že už mě to trošku začíná i zajímat, protože přece jenom hrajou Evropu a to už mě baví. A... Takže jsem si to právě projížděl a podle všeho, nebo minimálně co já jsem viděl, tak Stoch prostě na těch zápasech, na kterých jsem byl já, tak on ani nehrál jako moc dobře. Když jsme hráli, nebo na Chelsea venku, tak střídal. Tam nehrál dobře. A co jsem, no on doma, když jsme tam byli my spolu, tak on hrál tuším základ, ale šel třeba v 50. v 60. minutě dolů. Mm-hmm. Ale on hrál takého falošného tyčníka na Žoržíně malosobku. Yes, yes. Ale na Chelsea venku, tak tam byl přímo jako rovnou na lavičce, že ani nezačínal v základu. Mm-hmm. A tak, co já jsem se dočetl v tom článku, tak těch zápasů tam bylo víc a právě tyhle důležitější, že jo? On i nějak ze Sevillou nehrál, nevím jaký zápas, jestli doma nebo venku, ale jeden z nich začínal na lavičce. Mm-hmm. A právě v těchhle i ze Spartou, i z Plzní v lize, takže on tyhle klíčový zápasy ho tam Trpišovský nedával. A ono se to hodně přikládá právě k tomu, že i my jsme viděli, že hrajou fyzicky hodně náročný fotbal, Slávie, hodně sprintu a tak, no a Stoch se do tohohle úplně nehodí. A víš co, vem si, že mu je 29, nebo už skoro 30, a teďka už má před sebou nějakým způsobem postupně, víš co, že fyzicky prostě půjde dolů. A ve Slávii by prostě, oni tam nebudou hrát tu klasickou desítku. Víš, že on tam musí makat, stejně jako všichni ostatní, protože na tomhle je založený systém Slávy, nebo minimálně to, co já jsem viděl v těch pár zápasech, na kterých jsem jako byl, ale jde mi hlavně o to, že on v Řecku takovouhle roli třeba vůbec mít nebude, protože oni budou hrát úplně jiný styl fotbalu a on tam může mít dost výsostní pozici, víš, že, a hlavně on už tam hrál jednou, to je taky dost podstatný říct. Hrál. Takže je to o tom, že oni už ho tam znají a on tam přichází fakt jako hvězda. Takže... A na druhou stranu, Grécko, fajn, vyčuluješ, teplo, more. No jasný, jako z tohohle pohledu je to za mě v pohodě, i když z momentální Slávie bych prostě neodešel. Víš, že tam vidím, já vidím ten potenciál v evropských pohárech i letos a osobně se sportovního hlediska bych neodešel, ale jak říkám, prostě zase on je jiný typ hráče, než který má rád Trpišovský, takže... Asi to jakoby smysl dává hlavně z té strany toho Stocha, který neměl nikdy úplně přezdívku, ale víš, že nikdy se o něm neříkal, že byl nějaký extra dříč, naopak právě. Jo, takže z tohohle pohledu právě ve fyzicky nabitým týmu by to klidně mohlo být jako jeden z těch hlavních důvodů. Teoreticky, který samozřejmě nevíme. No a můžeš další téma. Van Bissaka podpísal v Manchester United. Akurát jsem došel z oslavy a vidím, už jsem akurát zastihl, že už je to aj oficiálně, jakože klubom potvrdené. Čiže jsem rád, aj keď už je to vlastně jasné asi 4 dní, že prostě je tam. Konečně neuvidíme ještě ho Younga na pravom bekovi. Stále však ostává, že bude druhým ľavým bekom, čo je stále dost desivé. Ale tak ok. No ale každopádne Van Bissaka super. Máme teraz dvoch mladých bekov na obrane, s tým, že jeden je dozadu perfektný, druhý je perfektný dopredu, dozadu už nie. Čiže takých, bo som povedal, možno dvoch rozličných bekov, talentovaných, mladých. Jo, akorát ja bych neříkal, že Van Bissaka je dobrý jenom dozadu. Není len dozadu, ale lepší dozadu, no ako pre mňa Dalot je lepší dopredu ako Van Bissaka. No takhle, určite. Taký ofenzívnejší typ proste. Nebo tak určite, s tým 100% souhlasím, ale když si to dáš na body, tak ono, jakoby, Dalot je proste tragické pri bránení. Úplne. A je fantastický dopredu. Van Bissaka je fantastický dozadu. A dobrý dopredu. Tak, dobrý dopredu, presne tak, no. Takže on mal spomedzi všetkých, akože fullbackov mal najviac tých akože kľúčiek urobených. To neviem, či si postrehol. Jo, ja som koukal i na nejaký video teďka. Nejaký ako krátky, no, že se statistikama, on tam měl brutální čísla. On spomedzi všetkých, akože spomedzi všetkých, ako tých krajných backov mal najviac
zachytených prihrávok, úspešných obranných zákrokov, najviac tých kľúčiek mal narobených. Ale niekto, čiže... niekto z Brightonu tam mal víc zachycených prihrávek. Nejaký back z Brightonu, nepamatú si meno teďka. Vážne? Mm-hmm. Lebo ja som pozeral, že aj to, ale to je jedno v podstate. Ako, ale ono sa možná bavilo výše top veci, víš, akože sa porovnalo s Arnoldem a tak. Ale po defenzívnej stránke úplne dokonali, ofenzívnej možno ešte nie až tak. Ale hele, obidvaj na to môžu zamakať. Tak jenom, co jsem viděl u těch ofenzivních statistik, tak on má všechno úplně dokonalý, jenom finální přihrávku má ten problém. Že tam má hrozně malý procento, má snad 0,3 šance vytvořených na zápas. Nebo že 0,3, no teďka nevím přesně, jak to bylo, ale jenom vím, že on je jakoby výborný jeden na jednoho, dokáže se dostat do toho prostoru, jenom ta finální přihrávka je jeho největší problém. Uvidíme, aký budeme mať viacej na očiach teraz. Nie iba v Crystal Palace, ale... No jasne. A tak ja som z neho bol nadšený, kto proste sledoval rozebráno pravidelne. Ja som z neho bol úplne hotový celý rok, takže... Ako, veď on bol druhý najlepší pravý back celej Premier League po Arnoldovi, vieš, není o čom. Jo. Čiže ja som mega rád za ten prestup. A ten Dalot je tiež, ja som s ním spokojný. Dozadu tragický, ale je úplne iný ako Van Bissaka, ten je dopredu blázon, čiže... Stále to môže byť nejaká voľba, druhá voľba, ofenzívnejšia voľba. Teoreticky môžu hrať i spolu, že jo? A teoreticky Dalot vie zahrať aj na ľavo. No, ja myslím, že je na krídle, že by hral Dalot. A Dalot vie zahrať aj na pravom krídle. No. Opäť podstatná vec. Čiže, a Dalot by je hrať aj na ľavo, čiže ja pevne dúfam, že bude radšej Dalot druhý ľavý. No, určite ako musí. Ashley Young. Čiže, no. Čiže ja som spokojný. Dvaja mladí beci, obidvaja talentovaní. Van Bissaka asi jednotka, určite jednotka. Určite. Ale spokojnosť proste, asi tak, nie je nič čo povedať. Pravý back už mal byť v United, ja tvrdím, minimálne 5 rokov nový, ale prišiel Dalot, ok, ale on je, zatiaľ sa javí viac ako krídlo, ako obranca. No to je ono. Čiže... Ja bych sa možná ani nedivil, kdyby nakonec skončil na krídle, ty vole. Ani ja by som sa absolútne nedivil. Pretože on pozične je úplne mimo, on podľa mňa pozične... Jakoby vůbec nechápe nějaký mechanizmy. Ale centruje to tam celkom dobré. No, on má centry, já jsem... No takhle, kdo má podle tebe lepší centry než Dalot, když si jaké vzpomeneš, z United a klidně i z bývalých hráčů. Když vynecháme Beckhama, jo? Tak je jich málo, no. No, mě třeba nenapadá nikdo. Jaké si představím prostě jako Ashley Young z ľavej strany prekopne celou šírku hryska a zpracuje to Valencia na druhé straně. Ktorý to potom napáli do prvého obrancu, tak proste chytám nervy. A máme roh. Čiže, no, a máme roh. A pošleme tam Fellainiho. Yes. Každopádne, som mega rád, že prišiel konečne pravý obranca. Ja stále dúfam, že príde aj poriadne pravé krídlo. A bolo by to fajn. Jestli sa nepočítá ako to krídlo už ten týpek, co tam prišiel, teďka nepamatujú meno. Ten Daniel James. No. Jestli on není braný ako krídlo. On hral ľavé. Hral práve krídlo, hral aj útočníka. Tie sa na neho teším. Ja mám rád takých tých raketových hráčov. Aj keď popravde videl som iba videá, tak dúfam, že to nebude iba bežec. Dúfam, že to bude aj trošku taký technický hráč. Jenom je trošku problém, že ako hral vlevo, no. Ale hral aj vpravo aj útočníka. Ale primárního pozície ako je levý krídlo. Nejak to mal, akože naľavo hral najčastejšie, ale mal aj pomerne do zápasov napravo. Čo som si pozeral v úskor aspoň. Čiže to vie, no uvidíme. Uvidíme, kde bude hrať. No. Kde s ním rátajú. No. Co tam máme dál? Valencia se vrátil do Ekvádoru, takže mu prostě jenom nebyla prodloužená smlouva. Ale myslím si, že za ty roky, co odpracoval v United, tak hlavně na pozici pravýho beka, já jsem s ním byl dost spokojený, i když, jak říkáš, často prostě trefoval prvního hráče, ale pro mě jednu chvíli patřil jako k nejlepším pravým bekům, takže já třeba na Valenciu nemůžu říct jako nic špatného. Ale já stále tvrdím, že nemůžu na něj podat úplně zlé, ale je smutné, že prostě tak dlho tam hrál prvé hucle, podle mě. Hele, ja som s ním třeba žádný problém neměl až do letošní sezóny, kdy už ale nehrál. Ja už som mal napríklad aj skôr s ním problém práve kvôli tomu prešľapovačkám jeho klasickým a práve kvôli centrovaniu. No takhle. Lebo ja keď som si porovnal proste iných pravých bekov, proste ak tam dávajú tie lopty do tej 16-ky a Valenciu,
ktorý nevedel obísť hráča, maximálne si okolo neho hodí loptu a potom to nartom napáliť do vnútra 16-ky po zemi, tak ja už som mal na to akože nervy. Ale ako vravím, Valencia hráč, ktorý toho veľa odmakal, veľa obetoval pre klub, mal aj dobré sezóny, treba povedať. Určite, čiže ja som povedal, ja Valencovi zatlieskam rád aj všetko, ale podľa mňa keby skončil pred dvoma rokami, nič by sa nestalo, ale ako je to už. S tým ja třeba jako určite nesouhlasím, pretože mne vadil na křídle, že tam mě fakt vytáčili jednu chvíli. No tak to na křídle to bylo děsné. On měl na křídle jednu dobrou sezónu, ale jinak on mě vytáčel. A potom si zlomil nohu. Ne, to si zlomil už mezi tím, podle mě nějak. Ne, to bylo. Ne, já myslím, že tu životní sezónu měl až potom, co si zlomil tu nohu. Ne, určitě ne. On si právě v té životní zlomil nohu, potom se vrátil. A 12-13 už byl na krídle ještě hrál, ale už byl tragický. Fakt? No asi jo, nevím, teďka jako si to nevybavu úplně přesně. Ale tak tam vím, že měl jednu životku, jinak tam byl hroznej. Ale jinak já už si ho z Wiganu pamatuju. Já si pamatuju, jak on řádil ve Wiganu a já jsem si ho dost přál do United. A to hrál křídlo jako. Jinak on dost ťažil z toho, když hrál so Skolsom. To ta 10-11 sezóna, to byla posledná Skolsova, potom se vrátil. Ale on tam dost toho ťažil, že prostě Skols chytil v strede podal loptu. Preniesol to na 60 metrov a Valencia si to stále vedel spracovať dokonale, lebo jeho spracovanie bolo bombové. To neviem, či si zaregistroval, proste on vykopí, si spracoval do nohy. No jasný. A bol pred ním už iba jeden hráč, lebo proste ten Scholes chytil loptu a on ho dostával do tých situácií 1-1. Jo. Ale ako náhle bol Valencia, že nebodaj boli pred ním dvaja hráči, tak on sa maximálne nahral dozadu. To bolo všetko, čo dokázal. Jo. Ale ako náhle ho ten Scholes dokázal dostať do tej situácie, že bol pred ním jeden hráč, tak on v tom veku 28-27, on bol nezastaviteľný. Čo sa týka rýchlosti, čiže on si to len kopol a už proste a už išiel. Čiže to bol z toho súhlas, akože z toho profitoval riadne. Určite jo. Další téma, co tu máme, tak AC Milan byl vyloučený z Evropské ligy pro sezónu 2019-20, což je ta, která nás teďka čeká. Ešte by som to nechal otvorené, lebo myslím, že keď si dobre pamätám, ich vyhodili aj minulého roku a potom sa odvolali. To jo, ale oni sa nemajú v plánu letos odvolať. Aha, tak to som nepostrhol. Ja som oni totiž ak majú ty finanční problémy, to ACčko, tak ono by im hrozilo, že příští rok budú vyřazení zase. Jenomže vzhledem tomu, že se, že teďka prostě jsou vyřazený a oni se proti tomu ani podle neříkám, že to nestane, ale zatím podle všech informací by se neměli odvolávat ani, protože hrajou Evropskou ligu, kterou vlastně ani stejně hrát nechtějí. A ono, pokud by se letos odvolali a teoreticky by i měli, oni mají asi 50% šanci, že by uspěli, což je dost, ale je dost možný, že bys potom ten trest mohl přijít další rok. A tam už by mohli hrát Ligu mistrů a tam by ten trest bolel mnohem víc. Takže podle toho, co jsem se jako dočet, tak ACčko letos se nebude odvolávat, nebude hrát Evropskou ligu a bude se soustředit jenom na ligu, což jim může na jednu stranu i pomoct. A zároveň kvůli tomu, že nebudou hrát evropský poháry, tak by měli mít možnost utratit i víc peněz, podle toho, co jsem pochopil. Nevím, jak je to možný, ale nějakým způsobem by měli díky tomu, že nebudou hrát evropský poháry a přijmuli to vyloučení, tak by měli mít šanci utratit víc peněz. Ale jak říkám, jako nemám úplně ty konkrétní informace, to by na to určitě vyjde ještě nějaký článek v zahraničí, který bude fakt podrobnej a vysvětlí to úplně do detailu. Zatím vyšly jenom nějaký takhle okrajové věci, které já se tady snažím nastínit. Takže to, co vím, nebo to, co jsem našel, tak tady jakoby šířím dál, ale nejsou k tomu ještě úplně, že 100% daný přesný informace. Já jsem popravdě to zaregistroval iba v robotě, mi to brat povedal, že ACčko vyhodili z Evropské ligy, ale jinak dneska nič, absolutně mimo, čiže já o tom absolutně jsem si nečítal ani tak, len prostě vím, že ano, stalo se to, ale neštudoval jsem si to, či se budu odvolávat, či se nebudu, čiže všetko, čo mi hovoríš, jsou pro mě nové informace, okrem toho, že ich vyhodili. Yes, a ono ještě znamená to, že teda AS Řím jde rovnou do poháru. A teďka nevím kdo, ale tuším, že Turino jde do předkola, to si nejsem jistý. Nebylo tam Lazio? Já to hledám. Čiže ještě Turino běhal nakonec? A počkej, já nevím teďka. Lebo toho bylo 6. Lazio, ale je možné, že ten někdo jich tam ještě oběhal. Jo, tady zase už to není, ty vole. Počkej, cože to je evropské. Hele, píšou tady Turino. Tak může být, no. Může být. Já se podívám schválně, jak dopadla tabulka. Jestli Turín třeba nešel přes poháry, víš, nebo něco jakýho.
No on ne, on Turín skončil 7. Lazio 8. Mm-hmm, čiže nakoniec ich obehli, hej? Mm-hmm. Môže byť, no tak. Ale Lazio je taky v evropské lize. Lazio bude cez pohár asi. Jo, teďka na to práve koukám asi, jo. Lebo sa mi zdá, že Lazio vyradilo v semifinále. Jo, vyhráli. AC-čko vyradili, myslím? Jo, presne tak. Dobre to hovorím? Mm-hmm. No a v finále vyhrali, to viem. S Atalantou ve finále 2-0. No. Tak. Lebo Atalanta, no ste nie, že im to bolo jedno, ale boli v Lige majstrov. No jasný. OK. Tak jo, tak i nejaký nový informácie. Čiže Chelsea pre zákaz přestupu koupí Kovačiče za 50 mega. Ofiko to ešte nie je. Mm-hmm. Nie? Není, je není. To už Ofiko? Není to Ofiko. Ale ako všetko tomu nasvedčuje, čiže toto, čo som hovoril ti minule, že proste budú to mať nejako poistené, nejakou klauzulu alebo čo, zdá sa, že bude pravda. Hele, ono, víš, o čem to je? Ono to je o tom, že ten trest Chelsea je ten, že oni nesmí registrovať nový hráče od prvního. Mm, ale on vlastne ich bolý hráč. Tak. Ale oni to musí stihnúť, neviem, jestli dokonce tohle, nebo dokonce příštího měsíce. Ale myslím si, že snad dokonce tohle měsíce. Mám taky určitě to, určitě, do konce června, to znamená, že oni by ho museli asi podepsat už dneska nebo zítra. Což vlastně tohle videa vyjde až v neděli, což je zítra. Takže jako podle, takhle, on celý ten point toho celého je, že on se nesmí vrátit ani na den do Realu Madrid, ale oni ho musí podepsat v momentě, kdy ještě bude hráč Chelsea. Mhm. Čiže je tam nějaká mezera prostě v tom. Jasně, je tam mezera, to stejný se může stát s Higuainem. Mhm, každopádně zhodněme se asi, že Kovačič je pre nich absolútne posíla, akože o ničom. Souhlasno, vyhozený peníze za nej. On, ja už som niekoľkokrát říkal, že on je skvělej, ja proste ho neskutečne cením a věřím, že on jednou ho konečne niekto dá na toho defenzívneho záložníka, on tam vynikne a bude top, ale pro Chelsea to nemá absolútne, ale absolútne žádný smysl jeho přestup. Vůbec žádný, úplne vyhozený peníze. Kde bude hrať? Bude hrať ľavé CM-ko opäť a dá dve asistencie za celú sezónu? No, je to pičovina proste. Je to blbost. Do Chelsea sa absolútne nehodí. Mají tam Kanteho a Georgina. Jedinej dôvod, kdybych to pochopil, by bol prodej Georgina. Jedine, to som keď sme spolu kecali o tom, to sme povedali, že jedine keby Georgina odišiel, tak to by dávalo celkom ešte akože point. Ne, tak to by dávalo absolútny point. Pokud by odešiel Georgina, tak on je dokonalá náhrada za nej. To by pak ten úplne zmienilo celou dimenzi toho přestupu. Tak pak v tom momente bych si řekl dokonalý přestup ze strany Chelsea, protože... Na druhou stranu, prečo by pušťali Georgina? Kde by ho pustili? Teoreticky se můžeme bavit o tom Juventusu, ale zase spekulujeme. Ale to by muselo být aj, to by muselo nastat to, že aj ten Pjanic by šel preč. No jasný, že teoreticky, si, alebo... trošku by se tam rozjelo, že Pjanic Paříž a... Jorginho do Juventusu. Tak, takže teoreticky se o něčem takým bavíme, aby mi to dávalo smysl, ale z pohledu, že všichni v Chelsea zůstanou... Když Jorginho ostane, tak je to zbytočné. Je to blbost, je to určitě blbost, no. Asi tak. Takže tak, Barcelona a Valencia dotáhli výměnu golmanu, Neto za Silesena. Šalené ceny, asi takto zhodnotím. Tam nejde vůbec o ceny, tam byla výměna kus za kus. Já vím, ale jakože on tak na nějaké dávali, že Silesen stál 30 a Neto 34, alebo Silesen 26 a Neto 30. Ne, měli by stát úplně stejně. Ne, aspoň já jsem tak postrel v ten první den, že prostě najprv predstavili Silesena ako golmana Valencie, písali 30 miliónov. Aha. A potom predstavili Neta a ten stalo 4 milióny viac. Ale neviem, či 26, 30 alebo 30, 34. Aha. Tak som to aspoň zaregistroval akože ja. No jasný, tak to som zase už nezachytil. Ja myslím, že to bola čistá výmiena. Jenom tak, že sa to udialo, že proste stejne ako šel Caldara a Bonucci. Víš, že šli proste za stejnú cenu. Mhm. Pokiaľ viem, je tam 4 miliónový rozdiel. Aspoň to boli tie novinky, ktoré vyšli prvé, no. Jako za mňa třeba je to úplne bullshit ze strany Barcelony hlavne. Protože oni mohli prodať toho Silesena za 30 a kúpiť golmana za 15, náhradního. Presne tak. Víš, na co jebať ty vole 30? Aj tak cez Ter Stegena sa nikto nedostane, ty vole. No jasne, že ne. A mohli... Mohli kúpiť Romera, ty kokso. No jasný, no. A ušetřit spoustu peněz, nebo ne spoustu, ale 15 mega je jakoby, jsou to dobrý keše, který můžeš investovat někam jinam potom. Asi tak. Každopádně chceli Neta, mají Neta. Já si myslím, že ho ani nějak extra jako nechtěli, víš, že to bylo spíš fakt jenom, že výměna.
No jasné. Že nebolo to tak, že nutne potrebujem kúpiť. No lebo aj Silasen sa inak vyjadril v jednom rozhovore, ja som to dával do piatkových tých novín, no. Že proste jeho prestup bude možno komplikovaný, lebo Barcelona ho akože nepredá za jedno jablko. Jaký jablko? Ako on to tak povedal vyslovene, alebo za vajce, alebo tak, on to nejak tak pomenoval, proste vieš, že ako je si vedomý toho, že ak odíde z Barsi, tak niekto za ňa bude musieť zaplatiť pomerne dosť prachu. Jo, chápu. Lebo on tam, myslím, aj mal nejakú výkupku alebo niečo. Mm-hmm. Čiže ono to dáva zmysel, že Valencia za to chcela niečo dostať, vieš. Mm-hmm. Za jeho odchod. No jasne, no. Jo, chápu, no. Jo, chápu. Tak on sa tak vyjadril, že proste, že jeho odchod, že chce odísť, ale že jeho odchod z Barcelony bude možno komplikovaný práve kvôli cene, ktorú za neho bude Barca chcieť dostať. Jo, takže kvôli tomu vlastne třeba ani nešiel tam, kam by chtiel možná. Je to možné. Lebo inak... proste Valencia povedala, tak my vám dáme Neta, OK, Barcelona povedal, OK, máme hráča, cíle sa nás zbavíme, nechce tu byť, my ho nechceme, alebo niečo také. No jasný, jasný. Lebo ja si nemyslím, že 30 miliónov by niekto za cíle sa nadal. Taký za hráča, ktorý odchytal možno 5 zápasov v Copa del Rey, alebo kde vieš. Asi ne, no. Pretože sa môžeme baviť, aj Rim potrebuje brankára. No ako brankárov proste našiel by sa nejaký klub, ale kto by dal za neho 30 miliónov za brankára, ktorý absolútne nechytá. 30 je fakt ranec, no. To je a zároveň, jo, jenom ešte k tomu Netovi, tak on už dělal dvojku Buffonovi v Juventusu. Takže on je zvyklý na tú pozici dvojky. Teoreticky by mu to asi nemělo vadit. Tak keď tam chcel ísť, tak určite s tým musel súhlasiť, že tam chce ísť. A hlavne ono je i ten point, tak i Silasen tam šiel ako dvojka, že jo. Ale jde o ten point, že Neto už byl dvojka, už ví, co to obnáší. Ale Sila sem tam nešiel úplná dvojka, nie? Oni tam prestupovali v jeden rok zo Ter Stegenu. Ne. Oni, Bravo a Ter Stegen přestupovali ve stejný rok. Bravo a Ter Stegen a potom Bravo byl snad 2 roky v Barceloně, teďka střílim totálně od boku. A právě pak si ho kopil Guardiola do City a potom tam přistoupil Sila sem. Takže jakoby, ale 100% vím, že nešel Silasen a Stegen v jeden rok. To vím určitě, protože šel Bravo a Stegen šli ve stejný rok. Může být, ale mal jsem tak zafixované, že išli dvaja. Aha. Ale na Bravo jsem už aj zabudol. Inak taká sa mi stala vtipná vec. Pozerám, tak dečo sme sa bavili o brankároch s bratom a hovorím si, ty vole, kde chytá Bravo? Normálne som zabudol, že on je v City. Tak on byl teďka zranený, on měl... No on byl zranený, on má akože tie krížové, či čo má, myslím, väzy. Ale ja som zabudol, že on vôbec existuje, ty kokso. Tak ja díky manažerovi ne, inak bych na nej taky zapomněl, no. Ja na manažerovi... Vážne, úplne som zabudol, že proste Bravo ešte žije. A to je v City, vieš, ale proste no, nejak sa mi vytratil. Inak on čel brutálne dolu, viem si, že on byl jednička v Barcelone, nebo chytal proste ligu a Stegen chytal poháry. Tak ale keď si vezmeš, ako chytal prvý rok v City, ve, to no, bola katastrofa. Jo, ale v Barcelone chytal veľmi dobře, ale... No chytal, ale v City bolo trastný. No v City bol šitený, no. Jednak, že... nehral, jednak ani nehral tak dobre s nohou, o čom sa vlastne hovorilo. A jednak proste on nechytil absolútne nič. Ako od brankára top klubu čakáš, že chytí to, čo by chytiť mal, plus niečo naviac. Tak. A on ani nechytil ani to, čo by mal chytiť. Proste on dostal úplne lacné góly. Souhlas, určite. Čiže išiel brutálne dole. Čiže nevždy platí, že brankár ide s vekom hore, no. Přesně tak. Pojďme ďalej. Rooney dal gól z vlastní poloviny hřiště. Už je to třetí v kariéře. Předchozí dva dával v dresu Manchester United a oba dva byli proti Newcastlu. Teda West Hamu. Nedával iba jeden za United z polovice a jeden dával za Everton z polovice. Tak, to je možný, ale oba dva byli proti West Hamu. Je to možné, ale ja si pamätám, že dával za Everton z polovice, potom jak tam prestúpil. Jo, tak je to možný. Hele, ja som našel, že to bolo proti West Hamu a automaticky som psal, že to bolo v dresu Manchesteru. Jeden bol určite z Evertonu. Aha, ok. No každopádne oba dva boli teda proti West Hamu a teďka dal tretí v Americe z vlastní púlky. Ja som ho dokonca i videl. Ten som si ešte nepustil. Aha, ale tak proste ako, je to fajné. A ne, videl som ho, no. Jo? Hej, už som si spomenul na neho, videl som ho. Klasika. Ja si tak vyslovene pamätám na ten z United. Jo, lebo jo. Ja som si už, lebo ak ho dal ten gól, tak on to už predtým viackrát skúšal. Jo. Neviem, či si tak registroval, ale on to viackrát skúšal a netráfal to. A potom mu to vyšlo proti tomu West Hamu. Čiže tak som si povedal, že ty vole, konečne mu to vyšlo, lebo vážne, on možno, som zaregistroval možno 5 krát, že on sa o to pokúsil, že proste z polovice vystreliť. Jo.
No a tak. Ale inak, neviem, či si si pozeral štatistiky MLS, keď už sme pri nej. Ne. A tak ma to napadlo rozviť túto tému. Minule som si pozeral, že kto tam je najlepší strelec a tak. Hmm. Najlepším strelcom je Carlos Vela. Asi jo, to niečo pamatujú, mega frajer, ty vole. Proste Carlos Vela. Ten má náskok nejakých 6 gólov, alebo 7 na Ibru. No. Potom tam je niekto, nejaký tam ešte hráč, neviem kto teraz, ten Martinez z Atlanty. No, toto som sa chtiel z Atlanty, on je tretí, Atlanta. Hmm. A potom tam je niekto, a dosť vysoko, štvrtý, piatý je proste Nani. Nani? Nani, ktorý je v Orlande, myslím, ak nestrieľam. Ja už si to tady otevíram. No a proste, to som chcel povedať, Rooney tam je proste ešte pred Nanim. Myslím. Jo, Rooney je pred Nanim. Ono to tady, mají to tady dost zmatený statistiky. Ale je to tak, no. První Vela, Ibra, Martinez, Rooney, Nani. Ale čo som chcel povedať, že je celkom sranda, že proste prídu borci ako Rooney, ktorí už v Premier League nevynikajú, príde tam Zlatan po zranení, príde tam Nani, ktorý je absolútne priemerný, už hral proste, kde hral všade v Láciu, potom neviem, kde všade hral už ani. Ale proste zhodneme sa, že Nani bol absolútne priemerný, už keď odchádzal z United, a on príde do MLS a on reálne tú súťaž akože pozdvihne. Mm-hmm. Čiže tá americká liga možno ešte nie je až na takej úrovni. Ja som na to tak minule zamyslel. Lebo si hovorím, že keď Nani je proste štvrtý alebo piatý najlepší strelec, proste priemerný krídelník, ktorý má 33 rokov, takže tam niečo asi není. Hele, ja s tým asi souhlasím. Ja teda proste Naniho som nevidel hrát už dlouho, takže ho nechci soudit. No ako brutálne ani. Ale môžu to soudit podľa Rooneyho. No, presne. Rooney byl proste šílený. Ten byl fakt jako hrozný v United. Já jsem se neskutečně těšil, až konečně odejde. A já jsem vždycky říkal, že s jeho formou by nehrál ani v tom Evertonu. On přišel do Evertonu, ze začátku hrál kvůli jménu, ale druhou polovinu sezóny už nehrál, protože on na to výkonnostně už neměl dávno. Já jsem to říkal už hrozně dlouho a i zpětně mě lidi za to prostě hejtujou, že prostě Rudy, ty vole, hvězda, píčoviny. Ale on už na to dávno Rooney neměl. A jenom v Evertonu se to jenom projevilo, že on potom reálně prostě neměl ani na ten Everton. A je to pro mě, jsou jeho výkony v Americe obrovským překvapením. Jakože neuvěřitelným překvapením. Já, víš, pro mě to je úplně fakt taky hráč, který totálně za Zenitem. A právě taky si narážím na tu tému, že ty vole prostě, ne, jaký je vůbec ta americká liga úrovni. Jako nie, mě sledujem to, vravím, ale mi to ten Nani mi prostě udrl, lebo hovorím si oka Rooney, tak on možno dal nejaké góly z penalty alebo z priamého kopu, vie, že oka má tých 8 gólov alebo koľko. Uh-huh. Ale hovorím si, Nani, ty vole. Ale on tak ma napadlo, že hele, kto mňa třeba jaká... Nani upřímne překvapuje míň jak Rooney. Mňa upřímne Nani, lebo pre mňa bol Nani už v roku 2012-13 absolútne priemerným krídelníkom. Alebo 13-14 ešte viac. Čiže... Mne sa Nani ako vždycky proste tak nejak ako líbil, jenom no, líbil sa ho proste mal do Viga vystreli, bol si mladý, Vigal kľučkovať a no, tak, ale proste jeho výkony boli tragické, nevyrovnané. Hlavne nevyrovnané. Souhlasem, no. Čiže toto ma tak prekvapilo. Potom si tak povedal, že ty kokso, že oni tam nechodia iba ako nejaké marketingové hviezdy, ale oni reálne úroveň tej ligy zvyšujú asi. Aha, keď aha. Tam proste majú také čísla, aké majú. No jasne. Víš, ale Carlos Vela, u Ibry mne to vôbec neprekvapuje. On ako Ibra, ako Ibru, absolútne nie, ale že najlepším strelcom bude Carlos Vela, vieš, a Nani, Rooney bude vysoko, vieš. To ma tak minulé napadlo, no. Tie sme si to čekovali. Yes. Ale vravím, nesledujem tú americkú ligu, čiže nechcem to hodnotiť. Hodnotím iba podľa tých najlepších strelcov. Jo. Že je to také na zamyslenie. No hle, to nám možno. Klidně dejte vědět do komentářů, pokud reálně sledujete tu americkou ligu, tak nám klidně dejte vědět, jak tam třeba, mě asi ten Rooney s Nanem nás zajímají asi nejvíc, jaký výkony tam jako reálně předvádějí. Jestli... Ale sudíme podle čísel iba, hej, aby jsme se akože rozumeli. No jasně, tak právě proto podle čísel jsou tam úplně jakože největší králi prostě té ligy. Tak, ale no právě proto chci se zeptat, jestli někdo v komentářích náhodou i nesleduje právě ty zápasy. Víš, aby jsme dostali trošku nějaký komplexnější přehled. Tohle je spíš asi pro nás, protože mě osobně to zajímá, jak oni reálně tam hrajou. Takže bychom mohli takhle, pokud to někdo sleduje a reálně fakt na ty zápasy pravidelně kouká, tak by nám takhle mohl dát nějaký komplexnější přehled. Tak. No,
A hned další tady máme Ndombeleho, který by měl jít do Tottenhamu. Už to celý vypadalo, že je to oficiální, ale nakonec to ještě ofiko není. A ani vlastně nevíme, jestli ten přestup se nakonec dotáhne. Tak, tak. Já bych to neřešil nějako. Neřešil bys to? Mm-mm. OK. Jak jenom jedna věc, co bych k tomu chtěl říct, tak... Že myslím si, že Ndombele... Teďka je otázka. Hele, jenom jedna věc. Kdyby si byl Ndombele a dostal bys teďka nabídku od Tottenhamu a neřeš, komu fandíš, prostě totálně neutrální, šel bys do Tottenhamu nebo do United? A vem v úvahu všechny věci. Historie, současná pozice, manažer, peníze, Liga mistrů a nějaká dlouhodobá vize do budoucna. Kam bys ty osobně šel? Já jsem se nad tímhle totiž fakt jako reálně zamýšlel. Jestli, protože mně je jasný, že United ho totálně by ho potřebovali, jo. On by byl úplně fantastický právě na tu pozici místo Herrery. A kam bys ty třeba šel? Protože víš, jako já jsem i našel právě v nějaký diskuzi, že ho možná i chtěl United, ale že si prostě vybral Tottenham, což jako na jednu stranu zní divně, ale jaký by byl třeba tvůj pohled? Koho bys si vybral ty? Já když se pozrím na zostavu Tottenhamu, tak reálně ho má těžší se představit Tottenham jako v United. No to jo, ale já si myslím, že on určitě bude hrát základ. A kdo to schytá podle těba? Tak ale podle mě Ndombele není hráč místo Eriksena. No, ale podle mě absolutně to není hráč takhle, místo Eriksena. Takhle, on není typologicky náhrada za Eriksena, ale... Lebo podle mě, keby kupili Awara, který hraje s Ndombelem na pozici Eriksena, tak si pojem ok. A co když to chtí hrát víc fyzicky? No tak to jedině, ale neviem, podľa mňa, keď si predstavím stred poľa, neviem, dajme tomu Wings, Sisoko, Ndombele, tak podľa mňa je to akože zbytočné až. Je to až moc, podľa mňa. Mm-hmm. To je taký zaujímavý pohľad. Lebo, neviem, ako čo. Proste, keď si vezmeš Wings, Dyer, klasické šesky, pardon. Mm. Osmička, Sisoko, ktorý mal brutálnu sezónu, proste Sisoko musí hrať. Mm. Potom je tam Ali, ktorý môže hrať buď tu toho ľavého záložníka, keby chceli ako hrať, alebo proste desiatku. Mm-hmm. S tým, že na desíce je mnohem, mnohem lepší. No a proste ako dať stred poľa vyslovene jeden z dvojice, Dyer, Wings, ja volím Wingsa, Sisoko, Ndombele, pre mňa je to akože moc proste až také, proste jeden kreatívny hráč, proste keď je tam ten Awar, alebo Madison, alebo niekto, tak poviem si OK, ale... Hrať to s trojicou takou, to mne to príde až moc uletené. Mm-hmm. Chápu. Ale to je môj pohľad. Mm-hmm. Ale ne, ja s tým ako souhlasím. Ale dobře. Dejme teda, dostali sme sa trošku nikam, kam som úplne nechtěl, ale jako jednak zajímavý pohľad, protože nad tím se podle mě spoustu lidí včetně mě nezamyslelo. Ja som automaticky bral, že bude hrát základ, ale když se na to takhle podívám, tak prakticky si teďka moc úplně neumím představit místo koho. Protože místo Wingse mně to přijde jako blbost, ten měl skvělou sezonu, Sisoko měl ještě lepší. A ten typologicky kreativní... podle mě Eriksen ani nahradí. To ne, no, to jedině, že bych chtěl hrát jinak, ale spíš mi jde teďka takhle o to, dejme tomu, že dáme na stranu to, jestli by hrál nebo ne. Budeme brát tak, že by hrál základ, jo? I když to vypadá velice složitě, že by hrál, ale dejme tomu, že by hrál základ, jo? Tak... Za těchto podmínek, kam by ses rozhodl jít? Tottenham nebo United? Já by som asi volil Tottenham, ale s tím, že kľudne může být Tottenham iba prestupovou stanicou a ne něčím finálním, lebo já stále beriem Tottenham jako takú možno trochu prestupovou stanicu stále. Mm-hmm. Že oni se reálně či možno všetkých nejlepších hráčov neudržia. Čiže asi by som si volil Tottenham. Samozřejmě, ale bral jsem úvahu, či budem hrát a prostě keď se na to pozřeš, no, samozřejmě, dobře, ale to neřešme, berme to tak, že by hrál základ. Finalista Ligy majstrov, dlhodobo jsou prostě, jsou tam v té top štvorke, hmm. Bojovali o titul, keď vlastně Leicester vyhrál titul, bojovali oni o titul, nebojoval Arsenal, který byl potom druhý, aha. Bojoval Tottenham o titul, čiže jako já bych se tam celkom fajn, víš, ten Tottenham, čiže volíš asi Tottenham z takého logického hľadiska, keď si vezmeš posledné roky. Aha. Ale myslím si, že potom príde tá druhá stránka, povie si United, OK, nedarí, bla bla bla, ale je to stále United, ty kokso. Aha. Stále ti dajú oveľa viacej prachov proste, ako ti dajú v Tottenhame, možno aj dvakrát viacej.
Možno ok, striedam, ale tie prachy ti dajú. Čiže neviem, ťažko povedať, no. Pretože na jednu stranu sa díváme na to, že proste to... Proste povedme si úprimne, keď bol Dombele mladý chlapec, určite netúžil hrať za Tottenham, ale je väčšia šanca, že túžil hrať za United. Aha, určite. Proste brutálne väčšia šanca je to. No a asi zároveň tak. Další ten pohled je i ten, že práve Tottenham prodává ty svoje klíčové hráče. A teďka právě, no. Jít do toho klubu, který prodává ty svoje klíčové hráče, a víš, že oni pravděpodobně, dokud tam bude Pochettino, tak já věřím, že oni budou vždycky takový druhý, třetí, čtvrtý, ten Tottenham. Ale co potom? Právě, ale to je něco jako jít do Borussie Dortmund. Prosím? To je něco jako jít do Borussie Dortmund. Těž mali dobré týmy, přišli tam hráči, ale keď tam stále odchádzali, tak nikdy neboli top. S tím, že v Dortmundu máš ještě větší šanci vyhrát titul, z mýho pohledu. No jako titul áno, ale hej, keď se baví o nějakých těch iných šanciach, hej. Prostě víš, keď si vezmeš, že přišli tam dobrí hráči, ale stále tam tí, přišli dobrí, ale tí nejlepší odišli. Jo, jo. No a přesně také stejný to by to pravděpodobně bylo i v tom Tottenhamu, že jo? Proto vravím, že Tottenham prestupná stanica. Že teraz by si možno ich volil, ale s tým, že kľudne sa môže stať, že o 2 roky práve z Tottenhamu pôjde do toho United, vieš. A to už mi moc smysl nedáva. To když už, tak podľa mňa v rámci Premier League už ne. Ale ako, tak som to myslel, proste prestupná stanica. Jo, chápu, chápu, pokud už sme sa bavili proste Barca, Real, Juve, Bayern, ale v rámci Premier League mi to nepřijde ako moc chytrý. Víš, zbytečně prostě proti sobě poštveš ty fanoušky. Nepovedou si ti 2-3 výkony, je to na hovno. Já bych třeba tohle ty přestupy v rámci té jedné ligy nedělal. Je to riskantní, ale... Dělali se stále dělat, co budu. Jasně, že jo, ale z logického hlediska, pokud můžeš to vyřešit jinak, tak bych spíš preferoval vyřešit to jinak. Jasně, že se děli a jasně, že se dít budou. Mm-hmm. Ale raz, když se rád ten klub, tak chceš rád ten klub. No, jasně, jasně. To máš, no, to jisté. Dobře, ale jenom finální teda rozhodnutí. Šel bys do za současné situace do United nebo Tottenham? A berieme aj tu pozici hraní, alebo ne? Protože to je pro mě klíčová. No jasně, ta je klíčová, ale tak dobře. Já, berme tak, že by hrál prostě. Protože mě jde o to, mě nejde o, zrovna o konkrétně případ do Dombeleho, ale mě jde o komplexně, kdybys to nějaký hráč vybíral. Mm-hmm. A plat? No, plat by měl v United dvojnásobný. Nevíš, viď? Ale já jsem taky nevěděl. Tak nevím, úplně tak ne, já nad tím dneska totiž, nebo včera jsem nad tím fakt přemýšlel. Já opět říkám, ty víš, jakože na jednu stranu, z logického hlediska jednoznačně Tottenham. Protože Pochettino, protože atraktivní fotbal, protože jsou v poslední době úspěšní. A teďka se dostali do finále ligy mistrů, i když to finále ligy mistrů, prostě víš co, tam bylo to hodně jako o náhodě, je dost nepravděpodobný, že se tam dostanou znova. Ale na druhou stranu prostě bavíme se o tom, že Eriksen, jeden z klíčových hráčů, na 90% letos v letě odejde. Jo? A to není úplně pozitivní známka, kterou ty chceš vidět. Jako hráč. Ohrozený Alderweireld. Tak přesně, to by. Který má výkupku. Jo, a má hodně směšnou, má výkupku 25 mega, že jo. A ročnou smlouvu, kterou vlastně ani nepredložil, jen prostě aktivovali tu klauzulu. Tak. Jinak by už byl možno zajtra volným hráčem, či pozajtra. Přesně tak. A dost pravděpodobně, no uvidíme, jestli vůbec, protože on už ho zase v 31 nikdo moc chtít nebude, takže on možná už Tottenhamu nakonec tu kariéru dohraje. No, ale za 25 mega osobně bych ho bral hned tu jednu sezonu, abo na dva. Jo, já taky. A on to není hráč na jednu sezónu. On úplně v pohodě 2-3 sezóny ještě odehraje. Čiže ale o něm no se ale bavíme. Víš, právě máš tady spoustu těch různých pohledů a my se nemusíme bavit o United, my klidně můžeme říct Arsenal nebo Chelsea, protože z mýho pohledu jsou tyhle tři kluby momentálně na velice podobné startovní pozici. Určitě bych šel do Tottenhamu radši jako do Arsenalu. Pro mě je Arsenal stále klub bez nějaké vízie. A jo, tak to za mě taky. Čiže a tam hlavně nemají ty finance. V United vidíš, že ty finance aspoň do těch hráčů cpou, i když na hovno, i když prostě kupují špatný typy hráčů, i když to dlouhodobě nefunguje, ta přestupová politika. Ale prostě dávají ale dávaj je tam. Takže ukazují jakoby ty ambice. Mm-hmm. Čiže to ten, jako Tottenham Arsenal by som absolutně neporovnával. Pro mě to je úplně neporovnatelné. Jakože 100% je Tottenham. Určitě. To A Chelsea? Jinak s tím Arsenalem souhlasím. Chelsea. A popravde u Chelsea by som dosť váhal, lebo tiež ich ambície sú rôzne, oni dokážu vyhrať ligu,
ale potom zase hokej nejaký útlm. Ale u Chelsea by som opäť váhal ako z United. Mm-hmm. Chelsea je pre mňa na podobnej úrovni ako United. Mm-hmm. Aj keď čo sa týka možno tých investovaných prachov, platu a tak, určite sa nebudú rovnať United, ale váhal by som. Ale Arsenal by som určite volil na 6. miesto z tej veľkej šesky. Mm-hmm. Pre mňa Arsenal, ambície Arsenalu sú hrajme Ligu majstrov a to je všetko. Mm-hmm. Nevrajím, že teraz výkony United sú top a tak, ale aspoň, neviem, ja stále tam vidím aspoň niečo, že niečo viacej proste. U Arsenalu to nevidím. U Arsenalu vidím, že sme tretí a je to ok. A už štvrtý a je to ok. No jasne. Ambície nakupovať žiadne. No dobře, aby sme to teda rozsekli, tak kam bys šel? A nemusíme to brát napríklad Dombeleho, toho jsem dal jenom z toho pohledu, že teďka se řeší, ale dejme tomu, že si hráč a máš nabídku z Chelsea, Tottenhamu a United a klidně i z toho Arsenalu, i když ten už jsme řekli, že nic. Hraješ tam základ s tím, že v United máš největší plat, v Tottenhamu nejmenší, ale hraješ... A do Chelsea nemůžeš přestupit, lebo máme základ přestupů. To neřeš prostě. To je jedno, dejme tomu, že prostě můžeš. Kam bys šel, jaká by byla tvoje volba? Do United. OK. Dobrý, jenom mě to zajímalo. Jdem dál teda. David Silva po 10 letech končí v Manchesteru City. Je to asi takový symbolický, prostě hráč, který tomu klubu dal hrozně moc. Dalo by se říct, že on je žijící legenda a udělal toho pro City fakt hrozně moc, přišel tam v momentě, kdy klub ani náhodou nebyl na vrchole a odchází jako král prakticky. Minulý rok hrál ještě furt základ, letos si myslím, že už ty minuty mu budou trošku... No já doufám, že bude hrát místo něho Foden. Já si myslím, že Bernardo Silva. Tak já doufám, že Foden mu ukradne minuty. Jo, určitě, měl by mu ukrást minuty. Nemusí hrát v základě, ale doufám, že mu ukradne ty minuty. A já si myslím, že Bernardo Silva je přirozená náhrada přímo za něj. Můj pohled. Ale dávím, že OK, akože nemusí hrát Foden vysloveně na místo něho v základě, ale doufám, že mu Foden bude brát minuty Silvovi už. Tak měl by. Otázka je, jestli zase příští rok někoho nekoupí, když on skončí, že jo. Je to prostě City, víš jak. To je další sezóna, ale teď se bavím, že možno přijde maximálně ten Rodri do středu pola, který ho asi jo, myslíš jako letošní sezónu? No, na, čo bude teraz, najbližšie. A tak on tam pořád bude, David Silva, že jo? No bude tam, ale keď si vezmeš, dával by si hrať Davida Silvu, jo. Ktorý ti končí, má jo. Vek, ale by si dal hrať Fodena, ktorý kvalitatívne ide brutálne hore, má potenciál, je to Angličan a dá klubu minimálne, možno aj, kľudne aj viac ako 10 sezón. Takhle, ja bych v první řadě nechával hrát Bernarda Silvu, pretože on by byl moje první volba do středu hřiště. Jenomže, jak známe Guardiolu, tak on úplně, nebo mně to připadá, že úplně není fanoušek Saného. Nebo že Sané není jeho oblíbenec. Což znamená, že by Bernardo mohl být i na křídle. A v momentě, kdyby byl Bernardo na křídle, tak bych už tam preferoval Fodena uprostřed. Jednoznačně. Takže to za mě z dlouhodobého hlediska určitě Foden, jednoznačně, ale zároveň bych Davida Silvu neodepisoval, protože on i tuhle sezonu měl výbornou. No jasné, prostě keby David Silva stále top, tak prostě byla by blbost nevyužívat jeho kvality. Určitě. Bez hledu na to, či odchází, alebo neodchází, ale na druhou stranu bylo by hloupé dávat hrát iba hráča, který vlastně ti končí, no, je už má pokročilý vek a nechávat možná jeden z největších talentů Anglicka na lavičce namísto něho. Je to jednoznačně. Za mě Foden si zaslouží ty šance a určitě by měl dostat víc příležitostí v téhle sezóně. Ale bude to mít extrémně těžký, neuvěřitelně těžký. Ale právě na úkor toho Silvu by to mohlo jíst. Mohlo, ale vím si, že to City je tak nadupaný, tam má neskutečný přetlak pro prostě pro ten systém Guardioli. Vím si, že OK, ty si řekneš, že třeba nebude hrát ten nebude hrát Sané, ale on furt na křídle může hrát Mahrez, který mu evidentně Guardiola jako dozvěří. A furt může hrát teda Bernardo Silva uprostřed. Plus je tam Gündogan, který se tlačí na tuhle pozici té desítky. Jo, takže tam je fakt jako nesmysl. A Davida Silvu nemůžeme úplně odepsat. No neznamená, že on nebude hrát vůbec, i když bude hrát dost pravděpodobně míň. Takže ta konkurence je tam fakt neuvěřitelná pro toho Fodena. Ale já mu hrozně fandím, přeju mu to a myslím si, že si tu šanci zaslouží. A já osobně bych mu ji dal. Ale jak říkám, ta konkurence je tam tak neuvěřitelná, že
bude to hodně složitý pro něj, extrémně složitý. Vem si, že letos byl dlouho zraněný Kevin De Bruyne. I proto se tam dostávalo víc šancí ten Foden, jo. Takže bude to mít fakt hodně složitý, no. No, ale jenom chtěl jsem, aby jsme úplně neodběhli od toho Davida Silvy, tak co třeba říkáš ty na to jeho působení těch 10 let, který odvedl teďka jako v Manchesteru prostě, protože on se po sezóně se ten kruh uzavře symbolicky po 10 letech, což je jakoby jedna dekáda, tak co říkáš na jeho výkony za tu celou dobu? Že sa bavíme s dosť veľkou pravdepodobnosťou o najlepšom minimálne španielskom futbalistovi v Premier League. Pretože keď sa na tom tak zamyslíš, tak netromfie ho nikto. Maximálne môžeme rozprávať, že Fabregas bol veľmi dobrý. Ale nebolo Torres tak dlho. A tak, ale na Silvu asi nemali. Čiže reálne sa bavíme asi o najlepšom minimálne Španielovi v Premier League. Jo, s tým súhlasím, pretože jak Fabregas, tak Torres měli svoje části. Ale určitě Fabregas tak bych dal druhého asi. Jako Fabregas byl taky dobrý, byl jak v Arsenalu, tak i v Chelsea byl dobrý, ale ten David Silva fakt 10 let byl na tom vrcholu. No jasné, jako určitě, jako Silva jednoznačně prvý, jako o tom nepochybujem. Čiže právě minimálně nejlepší španělský fotbalista v Premier League. Asi ty dal toho strašně veľa, taká ta generácia Aguero, Kompany, Silva budou asi navždy spojený s tím, že dotiahli ten City na vrchol. A nikdy neodešel, on několikrát mohl odejít, že? No. Na tých manažérov, ktorí to tam ťahali a budovali, možno sa zabudne. Proste ten... trénuje West Ham. Pellegrini, Mancini. Oni to vlastne budovali, potom tam bol ešte Hughes, ešte úplne na začiatku a tak. Kvázi všetci títo to nejako budovali, kupovali tých hráčov, ale ten Aguero, Kompany a Silva boli také osoby, ktoré to úplne dotiahli. Hrácké, ktoré to dotiahli na vrchol. Ešte môžem povedať, že Zabaleta bol taký, on tam bol ešte myslím pred Šejkami. Ale on skončil pred 2-3 rokami v tom City, čiže... Ale jeho Guardiola, môžeme... no, tak po jeho první sezóne končil. Ale ešte jeho môžeme hodnotiť tak dosť vysoko a kľudne môžeme povedať, to sú také novodobé legendy City. Jo. Ale už také legendy akože vážne, nejako, že... Lebo každý tým má nejakého legendárneho hráča, ktorý tam hral dlho. Ale tu sa môžeme baviť reálne o výkonoch, štatistikách, vyhraných trofejách pre klub a odohraných zápasoch. A v momente, kdy tam niekto hraje 10 let, tak si môžou lidi ze City utahovať, že proste fanúci legendy, blablabla, ale David Silva tam proste hral 10 let, vyhral nespočet trofejí a každoročne patril k nejlepším hráčom v Premier League. Keď si vezmeš 10 rokov, možno nehral ani Beckham v United. To ani náhodou. Pokud se bavíme o prvním týmu, tak 100% ne. Čiže tak asi. Takže tak, to je dobrý srovnání. André Gomez přestupuje z Barcelony do Evertonu, kde letos hostoval. Asi dost očekávaný přestup, no. Určitě. 25,5 miliona stál eur. Jaký detailista. Pamätám si to z videa. No, každopádně, co se týče jeho, tak pro Everton skvělý přestup, pro Barcelonu dobrý prodej, protože středních záložníků má jak namrdáno. Takže si oni mají víc středních záložníků. Mají jich až toliko, že hrají na krídle některý. No, anebo v obraně. Na pravom bekovi. No, ček Sergio Roberto a Coutinho. No, však je jasné. Na nich jsem narážel. Z toho pravého beka jsem prostě zabudol. No, no, to tak, no. No, jasný, takže dává to smysl z obou dvou stran. Ideální obchod. Asi tak. Je tam ještě tady u Barcelony chvilku zůstaneme, nejistota okolo Coutinha, protože on sám řekl, že neví, kde bude hrát v příští sezóně, je to jeho přímá řeč, takže jenom jsem se chtěl u toho pozastavit, že prostě koupili ho za strašný ranec. Jo, hukot penězí prostě. Hukot penězí, je to průměrák, no. Ale ne, samozřejmě není to průměrák ani náhodou, ale je mazec, že hráče koupí za takovou raketu a vlastně ho koupíš na post, na kterém ho nikdy nevynikal. Že oni ho koupili jako náhradu za Neymara na levý křídlo. Ale on nikdy levý křídlo nebyl. To, že hrál v Liverpoolu levý křídlo, OK, a Liverpool hrál úplně jiný styl fotbalu, on se tam hodně stahoval do středu. Takže, a navíc, on tu nejlepší
sezónu v Liverpoolu měl tu poslední, což byl jenom ten poslední půl rok, a tam hrál uprostřed hřiště. Takže asi jenom, že zajímavý, já sám jsem zvědavý, kde on skončí. Myslíš si, že on nakonec odejde letos v létě z té Barcelony, nebo že zůstane, ještě dostane šanci? Protože to závisí od příchodu, kdo přijde. Mhm. Jino, jinak dneska jsem dostal zajímavou zprávu na Instagram. Ptal se mě právě týpek, že jestli přijde Neymar i Griezmann najednou, ne? Tak v první řadě říkám, pičo vole, to je úplná kokotina, že jo, proč by chodil oba najednou? Ale když jsem se na to zamyslel zpětně... Jak, ještě raz, proč by chodil na čo? Proč by chodil Griezmann i Neymar do Barcelony, jakože oba? Já to budem mať v útorkovém videu. A takže nemám k tomu nic říkat? Můžeš, no. No, jenom z toho pohledu, že nejdřív, víš, koukám na tu zprávu, říkám, ty vole, zase někdo píše nějaké hovna. A potom jsem se nad tím zamyslel a říkám, ty vole, to není úplně tak nereálný. Není to nereálný, protože, vůbec to není nereálný. Protože my se můžeme bavit o prodej Suáreze, že jo? Asi tak. Asi a pak říkám, a prodej Coutinha, a v ten moment už to začíná celý dávat smysl. Prodej Coutinha, alebo Dembeleho. Dembeleho ne, toho bych určitě neprodával, ale Coutinho... Ty by si ho, neprodával, ale vezme si Dembele, nachylný na zranění a blablabla, všetko toto okolo toho vieme. Aha. A vezme si, že má 22 rokov. No. A na jedné pozícii ti hraje najlepší futbalista všetkých čias, Messi. Který mu je ale 32. OK, ale to nemení na tom nič, proste najbližšie 2 roky tam bude hrať Messi. Mhm. Do útoku ti príde Griezmann, dosť veľký pojem. A na ľavé krídlo ti príde za nejakých 220 mega, ti príde Neymar. Ostal by si v Barcelone? Bejt Dembelem, nebo bejt... Nebo takhle, záleží, z jakého pohledu se mě ptáš. No keby si bol Dembele, ostal by si v Barcelone? Absolutně ne. Hral by si veľa? Nevrajme, že úplně ne, ale nikdy by si nehral prvé husle. Tak to je, my se bavíme... Takhle, já osobně bych asi rok zůstal. Nebo minimálně půl roku bych zůstal, protože bavíme se o tom, že Neymar je často zraněný. Vím, že Dembele taky, ale Neymar je prostě často zraněný. A zároveň on by byl první volba na levý křídlo, první volba na pravý křídlo a teoreticky i první volba, kdyby se zranil Griezmann. Tím nechci říct, že by Dembele hrál v útoku, ale mohl bys tam posunout Messi a on by šel na křídlo. Mhm. Takže teoreticky by byla první volba při zranění kohokoliv z té trojice a v tom momentě už mi to dává smysl zůstat. Ale na druhou stranu, keď si vezme, že Barcelona trpí trošku možno na kreativitě, tak aha, je podle mě ještě logickejšie pre nich stiahnuť Coutinho do středu pola. A Valver, už ne, je to nereálný, pod Valverdem je to nemožný. Okay, je možno pod Valverdem, jo, ale jako chápeš taký můj point, že oveľa logickejšie by bylo radšej stiahnuť Coutinho do středu pola. Posilní stred pola, kde možno máš slabinu a predať toho Dembeleho. A neudělali to už příchodem De Jonga? Nemyslím si. Nevím, De Jonga no, De Jonga vidím dlouhodobo jako náhradu za Busquetsa. Já dlouhodobě taky, no, ale mně se líbí třeba Artur prostě. No, Artur a právě Coutinho vedla. Jako takhle, dávalo by mi to smysl, určitě by mi to smysl dávalo, to je, ale bavíme se o tom, že je to unreal. Pokud nevymění trenéra. Varianta, kterou by mohlo zrobiť Barcelona, ak sa bavíme o príchode Griezmana a Neymara. Hele, ja s tým určite souhlasím, jenom pod Valverdem je to nemožný. Pustiť Suáreza, pustiť Dembeleho, Coutinho do stredu, kúpiť nejaké ľavé krídlo, alebo proste napravo máš Malcoma, možno kúpiť ešte jedno ľavé krídlo nejakého, alebo... Niekoho levného, ale... No, na lavičku proste Viliena. Ježiši, ne. Ale vieš, to reagujem na špekulácie, vieš. Okay, ty to som to povedal len tak. Ale ako chápeš ma ten princíp, kúpiť niekoho takého a hrať hlavne s touto trojicou. A nebo vytáhnem Dembeleho, z akadémie. Alebo, ale pre Dembeleho. Lebo reálne ako tá Barcelona má problém v tej kreativite v tom strede poľa. Hlavne s tou kreatívnou časťou, proste keď tam máš Vidala, Rakitiča a podobne. Tak je to prúser a práve Coutinho v strede jednak by hral možno najlepší futbal v Barcelone, keď hral, jednak by sa vyriešil problém Barcelony v tej kreativite, v tej zálohe, jednak by zakešovali veľké prachy za Dembeleho, ideál, Dembele by opäť mohol hrať futbal pravidelne, kľudne do Bayernu môže ísť a ideš. Ja s tým absolútne súhlasím, ale nesmím zapomínať na to, kto trénuje Barcelonu. A pod Valverdem je to nereálny. Pod Valverdem je mnohem väčší šance, že bude hrát v záloze Rakitic, Vidal, Busquets. Jasné, určite. Čiže
To som povedal svoju takú optimálnu variantu. Jo. Ale každopádne stále mi vychádza, že najlepšie bolo v prípade príchodu týchto dvoch, nebude ešte pri zotrvaní Suáreza pre Dembeleho odísť. Tak Suárez nemôže, proste je unreal, aby prišiel Griezmann a Neymar a ešte Suárez zústal. Podľa mňa je to neudržiteľný. Na druhú stranu, keď pustíš Rakitiča za 50? Ja si myslím, že je to neudržiteľný mít tolik ofenzívnych hviezd. Je no. Nemyslím teďka s ohledem na finance Barcelony, ale na spokojenosť v kádru. Je to tak, no ale... Finančne to vykryjú. Finančne to vykryjú, ale zároveň by to pro Barcelonu byl i finančne fail. Protože oni toho Suáreze taky potřebují prodat. A když rok bude sedět na lávce, neříkám, že nebude hrát nikdy, aby to zase nikdo nepochopil špatně, ale bude hrát míň a už nebude hrát ty první housle, tak taky půjde za mnohem menší cenu. Víš, teďka by ho střelili třeba za, nevím, za kolik by ho, třeba za 70 by ho mohli furt střelit, si myslím, 60. Ty vole, myslíš, že za tolko? Ty vole, já si myslím, že, hele, kámo Inter, ty vole. Kámo, když ti nabízej pade za Rikitiče, ty vole, tak mi neříkej, že ti nedáš 70 za Suáreze. Neviem, za mňa to je hukot. No za mňa, ja bych to samozrejme nedal, ale myslím si, že sú kluby, ktorí to dají. Tak to sú blbé kluby, ale... No sú, ale takový Atletico Madrid, nedivil bych sa tomu třeba. Víš, jak Atletico už dělalo víc dementních přestupů. A až jak oni nakoupili ty vole Kalíniče, kterým bylo 30 a dali za ní 25. Tak neříkej, že třikrát tolik nedají za Suáreze. Je to možné, je to možné. Takže, no, uvidíme. Každopádně, další část. Sarabia je kousek od podpisu smlouvy v Paříži. Tam už na to vypadá... Na rozšíření kádru, popřípadě možno aj do základu, keď se o tom bavíme. Já si myslím, že spíš na rozšíření kádru, ale měl luxusní sezónu, měl fakt jako brutální sezónu. No právě, sezónu. Že má luxus sezónu a keď si vezme, že ten Neymar by reálně odišiel, tak už... Teoreticky, akorát, ještě... že on prostě taky je nejlepší na té desítce, jo? Ale samozřejmě je výborný na křídlech, on je dost univerzál, ale já třeba ho vidím jeho post spíš na desítce. Na desítky, no. Ale poďme si úprimne, aj Neymar hral na desiatke v Paríži túto sezónu. Tice na súpiske bol ľavé krídlo, ale tam no, hral Di Maria, hej, čiže... No. Ale určite taký prestup proste, ktorý by bol dosť logický. Souhlas, zvlášť s ohledem na to, jakou má Paríž lavičku, ktorá je totálne na pozití. Asi tak. Čiže určite ako dobrý prestup. Keď sa stane, určite. Benítez skončil v Newcastlu, neprodloužil smlouvu, nebo respektive ještě dneska bude manažer, ale od pondělí už končí jako manažer Newcastlu, oficiálně mu skončila smlouva a rozhodl se ji neprodloužit. Jenom připomínám, že Benítez se ji rozhodl neprodloužit, ne Newcastle Benítezovi. On sám se rozhodl, že chce odejít, protože klub mu nedal dost peněz na přestupy. Zkrátka nedostatek ambicí. A on už se nechtěl pachtit s tím stejným kádrem zase. Inak, neviem, či si postrel, o kom sa špekuluje. Ne, vôbec. Teď si nepozeral moje piatkové video. Ale hovorí sa o Ranierim, hovorí sa o Van Bronckhorstovi z Feyenoordu. Započul som ešte Avrama Granta, neviem, ako sa to vyslovuje. Ten, čo proste bol v Chelsea vo finále Ligy majstrov. O tom. A bolo tam ešte viacej mien, ale tie tri som akože tak započul, zastrehol, ale je tam tých mien viac, o ktorých sa hovorí. Ale okay. Ranieri bol medzi nimi, aj Gerard. Gerard, ja bych tam videl rád. Popravde, ja by som do Newcastle nikdy nešiel, ale... Ja taky ne, ale mne to je jedno, kdekoliv Premier League bych rád videl Gerarda. Ako áno, ale osobne by som mu to nikdy neodporučil. No to ne, no. A kdo říká, že mu přeje úspěch? Já, tak to je jinak. Stevie, běž. No, vyhráš titul. Ne, asi. Ale tady my máme za sebou a jdem na otázky. Týmy s nejhoršími fanoušky. Myslím, že se třeba dva zápasy nedaří a oni hned pískají. Kdože řekl Real Madrid? Nevím. Kdo to byl? No, tak asi souhlasím s tím, kdo to řekl. Ty? Asi hej.
Asi ten Real ma tak napadne, hlavne s tým Piskotom. No, jasný, no. Každopádne, no. Akože fandia im. Co? Ale preháňajú to obsah. Jo, tak oni sú, oni sú už až tak pre mňa navyknutí na úspech, lebo že musia byť najlepší, že proste... Neviem. Ale asi Real. Proste oni ma napadnú prvý, keď sa povie veľký klub, ktorý píska na ľudí. Jo, súhlas. Asi tak, ale... Mm-hmm. Aj napríklad, keď si zase vezmem úplne z inej stránky, tak keď si vezmem tých fanúšikov v Taliansku, hej, proste na Koulibaly ho tam nadávajú. Ale to sú rasistické veci, ale... No, ale to hovorím, že keď to vezmem z iného pohľadu, tak podľa mňa toto není o nič lepší fanúšik. A počkej, ale to boli fanúšci Neapole? To neboli fanúšci Neapole, ne? Myslím, že to bolo ACčka, Interu, tam mali no také jasný, problémy. No jasný, ale to sú fanúšci iného klubu zase. A my sa bavíme o nadávkach, no, na vlastní hráče. Ja viem, akože... Vyhrajem, že si povedal, že ktorí hneď pískajú a tak, a viem, že to vezmem trochu z inej strany, ale jo, že ani chápu. Taký... Že ani taký a takovýhle tomu... idiotu, ktorý ako nadávají rasistický, máš všude, to je v každém klubu, víš? Čiže on, to je ťažko tak povedať, ale keď sa bavím o tom písaní, tom pískaní a tak, tak ok, asi ten Real. Ok. Je tady, spousta otázek, ktorý sme řešili, takže ja prejdu hned na trošku dál. Je podľa vás reálny, aby sa všurake... Bol tam ten Arsenal si nechcel? Ne, protože ja som tam dal nechtenie, ja o tom mám už video o Arsenálu na pondelí. Aha, jo. Což je zítra vlastne. Jo. No, pak jsem si to neuvědomil, jestli tam dal. Zatra je neděle jinak. No, já vím, ale já beru, že to vyjde v neděli. Aha. Takže říkám zítra, jakože v pondělí. Aha, chápem, jasné. Je podle vás reálné, aby se v široké budoucnosti, někdy do roku 2050, změnil seznam top 5 lig? Například, že by právě v tom roce 2050 pojem top 5 lig označoval například Premier League, La Ligu, Serie A, portugalskou a ruskou ligu. Ty ho budeme 53 rokov. Hukot. To budeš jaký děda. Ale frajer budem prostě. Budeme si sieť na nome a budeme si ležet v sieti. Na záhradě. V sieti. OK. Budeš ležet v sieti a co kromě sieti bude za top 5 ligy? Neviem, bude tam Premier League, bude tam španělská liga minimálne kvôli Barce a Realu. Kľudne prikladám sa s variantou, že Francúzska tam nebude. A keď zase Paríž do toho bude liať prachy. Ja si myslím, že sa to nezmiení. Podľa mňa Rusko mělo takovou tu svoji vlnu, kdy... Machačkala. Tak, a i Zenit do toho cpal dosť peněz. Ale to už je pryč. A do, ale do to kľudne môže zmeniť. Ale do Ruska prostě nikdo nechce, ty vole. Kdo by chtěl do Ruska, ty vole? Víš, akože... Tam ale fakt to nemusí byť do Ruska, ale kľudne sa môže zmeniť proste nejaká situácia. Jako môže. Víš co, krachy, jo, jako môže. Hej, dejme tomu, víš co? Môže sa klidne politika stát, že Barca tak odejde proste ze Španielska, třeba. Napríklad, úplne. A to změní hrozně moc, to zmení všechno. A to je prúser. No jasne. A môže kľudne prísť nejaká krajina, nejak sa tam, vlastne nejaká kríza môže prísť, politické veci opäť. Možno si niekto, možno príde nejaký veľký investor do portugalskej ligy, potom napríklad druhý veľký investor, tretí veľký investor a zrazu bude portugalská liga nahypovaná. No jasne, no. Čiže ako meniť sa to môže, ale kľudne to môže byť tak, akože tie 5 ligy proste budú také, ako keď, ja neviem, máte, neviem, na tenise máte proste Wimbledon, máte tam Roland Garros a neviem čo všetko, máte tam tie 4 veľké turnaje a zvyšné stále budú proste niečo menej. Alebo niečo ako v cyklistike, máte Tour de France, máte Giro, máte Vueltu a všetko ostatné bude vždy menej proste. Vždy, proste už to bude nejaká história, prestíž a tak ďalej. Čiže kľudne to môže byť aj takýmto štýlom, že proste tie 5 ligy už nikto nevytlačí. Je to možný, no. Uvidíme. 2050, 53 rokov proste poviem vám potom, keď budem v tej sieti. Prej, vítam vás zabalený z dnešního rozkecána a nahrávame ho v jídelně v důchodáku. V sieti budeme ho nahrávať. Budeme v tom sedieť. Hraň Mariáš, ty kokso. Pičo, ty vole. Svajčený proste. To sú predstavy, ty vole. Hukot. No, myslíte si, že by mal Dubravko opustiť Newcastle? Po prípade, čo si myslíte o zájme Watfordu a Lazia o Denise Vávra? Nemyslím si, že by Dubravka mal opustiť Newcastle. A keď sme sa bavili o tých ambíciách, ale on je tam proste jednotka. A dokým hrajú tu Premier League, prečo by mal? Pokud asi by tak neprišla nabídka z nejakého zajímavejšieho klubu v rámci Premier League.
Kto je ten zaujímavejší klub? Kde by reálne chytal? Watford? Tam majú... Majú tam Bena Forstera, ktorý je ale starý, že jo? Jeho tam majú. Myslím, v Arsenale Lena vytlačí. Cože? V Arsenale Lena vytlačí. To je... No. Ono to je ako jediný klub, kde reálne majú najslabšieho brankára. A pokud sa bavíš o Top 6, ale... No, o Top 6. Tak o Top 6 bych sa vôbec nebavil. Ale môžeme sa baviť o práve o tom Watfordu, z mýho pohledu. Chytá tam Ben Foster, ktorý mu je, ty vole, ja neviem, je ranec, proste starý, ja neviem, je mu je 35. Není až taký starý. Ty vole, kámo, Ben Foster je kurva starý teda. Nemôže byť starý, Gomez je starý, on dneska predal tú zmluvu. Ty vole, Ben Foster sa narodil v roce 1983, to mi fakt zajímalo, kolik mu je let, vole. Nechci to počítať, vole. Takhle mi podívam na transfer market, vole. 36. No, není tak starý, vole, to je mladík, no. Do budoucna, ty vole. Tak a pozri, koľko má Dubravka. Nevím, 29? 30, jo. Tak to ne, no. To ne, ale tak to je Newcastle, je fajné. Chceš to? Nie. Ty si kokot. No dobré, tak no OK, a co ten Denis? Vieš, že hraje, alebo máš niečo o ňom? Či nič? Hej, hraje tuším... V Kodani. Tak, no. Hraje v Kodani, hraje tam veľa, pravidelne. Samozrejme, keď hraje v Kodani, absolútne neviem, ako hraje. Vôbec, ako ani šajna, ale keď tam hraje pravidelne, tak asi hraje. A v repre nehraje? Odkedy škrtel skončil, tak áno. A počkej, však není on záložník náhodou? Nie, stoper. Ty vole, kámo, on je záložník podľa mňa. Není záložník, je to stoper. So Škriňárom hrali spolu 21-tke. A teda dúfam, že netrepem, ale áno. No, dobrý, povídej. Čiže absolútne neviem, ako hraje, ale hraje stopera momentálne v repre so Škriňárom. A jo. Ale absolútne neviem, ako hraje v Kodani, ako vážne. No jasne. Ale proste so Škriňárom hrali spolu. Je mu 23 jenom. Ako Škriňárovi. Mhm. Čiže... Ako neviem, ako keď sa o neho zaujímajú, tak určite hraje dobre, lebo v tej Kodani fakt hraje pravidelne. Hm. A keď hraje tam pravidelne, tak asi sa predpokladá, že hraje dobre. Čiže je tam vlastne asi aj logicky nejaký zájem nejakých klubov, nie? Mhm. Ale ja neviem to posúdiť vážne, akože... OK, no. Každopádne viem povedať, že prajem mu to brutálne, bolo by to super, keby tam opäť bol v nejakom pomerne dobrom klube, lebo bavíme sa o Watforde a o Laciu. A to je podľa mňa už celkom tlak prestup. To už sú hodne veľký tým, no. To už sú akože fakt veľké kluby, čiže bavíme sa o veľmi dobrom asi klube. Inak čítam tu, že tu je... Že Watfordu to skôr neprijali, tu už sa skôr bavíme asi o tom Láciu. Čo čítam správy, to také píšu, že Watford to asi myslí a tak. Mm-hmm. Ale či už to bude Watford, Lácio, je to super. Souhlasím, je to super. No, během celé sezóny ste mnohokrát kritizovali Sarriho a naopak chválili Emeryho. Ovšem celkově na tom byl Sarri mnohem lépe. V lize skončil třetí a vyhrál Evropskou ligu, zatímco Emery nevyhrál nic a Arsenal se musí spokojit jen s Evropskou ligou. Nezměníte zpětně názor? Pojď. Sarriho jsme kritizovali za to, že byl prostě zadubený, za to, že Kante nabehoval do 16 a za to, že absolutně nerotoval. Tvrdili jsme, že se mu to může a nemusí vypomstit. Nakoniec sa mu to nevypomstilo, takže asi to vykaučoval lepšie. Ja bych řekl, že jo. Čo sa mu vypomstilo? No tak práve tá nerotace. Ako áno, ale ja som narážil na to video, vieš, že proste bude musieť hrať aj jednu súťaž, aj druhú súťaž, proste nerotoval v tej lige a tak. Čiže nakoniec to ukaučoval tú Ligu majstrov, vyhral Európsku ligu, čiže je v tej Lige majstrov.
Čiže nakoniec to nejak ukaučoval celkom fajn. Ale akože by som bol úplne brutálne nadšený z jeho roboty, určite nie. No to ale akože zachránil to v tej poslednej časti sezóny dobre. Tak, lebo a ten január až marec, alebo január, február, marec možno, bol proste prvé 3 mesiace nového roka boli katastrofálne podľa mňa. Tak. A zároveň třeba z mýho pohledu měl určite lepší kádr než Arsenal. No, než Emery Arsenal. Nemusíme, o tom sa ani nemusíme baviť. Jo, takže... Keď máš na stopera Sokratisa Mustafiho s Monrealom a Koščelným, ktorý sa ti potom vráti v decembri alebo kedy, tak jo. A na pravom bekovi ti hraje Lichtsteiner. No jasný. Za mňa ako je hlavne, pokud sa podíváme na ty kádry a porovnáme je, tak vlastne tak Chelsea má mnohem lepší kádr než Arsenal. Určite. I když teď se to hodně minimalizuje tím odchodem Hazarda, to mění fakt jako hodně prostě. Brutálně. Takže teď bych řekl, že ty kádry jsou na dost podobný úrovni, letos už. Takže tak. A zpětně, já třeba si asi stojím za tím, co jsem říkal, protože už i ty jsi to naznačil. Sarri nerotoval, my jsme ho kritizovali za to, že nerotuje. Sarri dával Kanteho na pozici skoro až ofenzivního záložníka. My jsme ho kritizovali za to, že dával Kanteho na pozici ofenzivního záložníka. Jo, byly jenom věci, které nám vadily a na těch se nic nezměnilo. Jo, kritizovali jsme ho za to, že dělal každý zápas stejný střídání, potom to změnil, takže přirozeně jsme ho potom přestali kritizovat. Jo, to, že první polovinu sezóny bylo střídání Barkley Kovačič 100% jistota, to je fakt, to není něco náš názor, to je čistý fakt. No to ani kurzy neboli už potom. No právě, radši, že to byla jistá výhra, že jo. Takže jako asi tak, já si nemyslím, že bychom ohledně Sarriho řekli něco, co by jakože vyloženě úplně nesedělo. Naopak si myslím, že jsme jenom pojmenovali ty problémy, které on měl, ale nakonec si i přesto dokázal zvládnout. I když já nepovažuji jako skončit s Chelsea čtvrtý, nepovažuji za nějaký extra velký úspěch. Jo, neříkám, že Chelsea měla vyhrát titul, ale za mě je to takový, že před sezónou to čtvrtý místo bylo se strany Chelsea jakože asi dost očekávaný. Jo. Takže za mě jenom splnil, jakoby, to výhra v Evropské lize je bonus, určitě dobrý bonus, ale zase já nemám rád tohle hodnocení. Bylo by to jiný, kdyby Arsenal skončil třeba ve čtvrtfinále nebo v osmifinále. A oni prohráli ve finále. Jo, a co teďka jakoby řekneš, že Tottenham měl špatnou sezonu, protože nevyhrál tu Ligu mistrů, víš, že byli jenom ve finále. A teďka ten rozdíl už je hrozně malý, to je jeden zápas a nemůžeš podle jednoho zápasu hodnotit celou sezonu. Jestli Arsenal prohrál a Chelsea vyhrála, tak to neznamená, že Chelsea měla skvělou sezonu a Arsenal na piču. Prostě oni se dostali do toho finále a je to prostě jasně, jednoduše, ano, můžeš hodnotit podle trofejí, ale reálně je potřeba to vidět víc komplexně, no. Takže asi tak za mě. Můžeš další. Jak moc dobrý nákup udělali United, že koupili Van Bissaku, aha, to chceme ďalej? To už bolo. Ok, tak poď. Adama Traore, čo potrebuje zlepšiť, aby mohol hrať v top klube? Strieľať by sa mal naučiť chlapec. A řešiť finální situace. On má. Protože on je tak rýchly, že až ani do opty nevie kopnúť. No práve, on je tak rýchly, že to ani sám nestíha. Asi tak. Nie, ako... To je taký úplný, ale v tom, že keď si berieš Vinicius, on je podobný podľa mňa, ale s tým, že Vinicius určite bude tie goly dávať, ale Vinicius tiež často proste v tej finálke proste už bol taký proste, ako keby nemal tú vyrovnanosť, balans alebo niečo, že proste kopal to hocikde. Ale je hrozne mladý. Ronaldo nebyl inej. A toto, že je mladý, ako to som ako povedal, ale vraj mi to tak prirovnal. Jo, ten problém, okay, jo. Ale víš, akože jo, na jednu stranu jo, ale bavíme sa o tom, že Traore mu už nejakých 24-25. Jasné, ako určite áno. Ja som to tak prirovnal proste, že to je jeho taký najväčší problém, že má to aj Vinicius a tak proste, že je rýchly, šikovný, všetko, ale proste už na konci možno nemá energiu, alebo už taký rozhádzaný, nemá ten balans alebo niečo, ale proste kope to hoci kde a všetko. Čiže toto mi asi na ňom vadí. Souhlas a možná částečně i fotbalová inteligence. Mně někdy právě přijde, že on nevidí nějaký ty věci, nebo že hraje to až moc jednoduše. Že
nějaká ta, to je těžko, to se jako je těžko něco, co se můžeš naučit, jo, ale něco takového mi z jeho strany chybí. A teďka je otázka, jestli vůbec v tom Watfordu ještě bude hrát, protože oni... Wolverhampton, ne? No, co jsem řekl, já Watford? Hej. Jo, jestli v tom Wolves bude vůbec hrát, protože... Nebude. No, jako, no, asi ne. Takže on teraz tam nehrál poriadně. No právě. Takže tak. Proč má Arsenal tak malý rozpočet? Pýtajte se pána majitela. No, to je pravda. Asi jo, asi nemají ambice mít jako větší. Nyní jich cíl asi vyhrávat trofeje, jejich cíl je vydělávat peníze. Takže tak. Natočíte někdy jako dáč do FM dresy, tváre a tď. Po případě, který tutoriál vám pomohl? Mně pomohl tutoriál ve stylu Ríša, náš střihač. Který Google mi to celý udělal. Já jsem mu řekl, Ríšo, potřebuji tam tohle. A on řekl, tak jo, Luky, já to tam dám. A tak to tam bylo. A to je asi tak všechno, co bych chtěl říct k téhle otázce. A teoreticky jako na gaming se tam na ten návod jako natočit asi může. Nebo existuje nějaký takovýhle návod. Otázka je, jestli je to vůbec legální, tyhle natočit takovýhle návod. Asi není, ne? Asi ne. No, tak to točit nebudem, no. Tak nic. Sorry. Nevím. Ale najdeš na Google najde něco, ne? Jo. No, tak na Google najdeš. Je v pořádku, že jeden tým, například Real Madrid, má prostě hodně peněz a může si koupit koho chce? A jiné týmy kvůli tomu utřou finanční fair play na druhou stranu? Píčo, to je tak poskládaná otázka, že bych se z toho posral, ty vole. Finanční fair play na druhou stranu je špatné, když daný klub využívá finanční nadvlády? Ta otázka vůbec nedává smysl, ale chápeme asi všichni podstatu. Co myslíš? Je to v pořádku. Jo, oni si prostě na to museli nějakým způsobem vydělat, že jo, není to tak, že by ty peníze jim dal papež, ale nějakým marketingem si na to prostě vydělali a celkově tím, že ten klub dlouhou dobu funguje, takže... Historii hlavně. Tak. Takže ano, je to v pořádku, schvalujeme to a Real může dále nakupovat, mají od nás zelenou. Aké videa máte v plánu robiť na gaming? Tak jaký? Gamingové. Jsem čekal, že to řekneš, ty vole. Ale ne, hele, ten možná, když budete hodný, tak příští týden už vyjde první video na gaming. Jakože první video, který není stream a není jakože z manažera a tyhle srandy. No, tak uvidíme. Veď? Jo. Jo. Tak pojď dál, poslední otázka. Můžeš si zahrát na učitele. Ty vole, nevím jak to. Vysvetlili by ste, jak funguje status homeground hráča. Presne ti to nepoviem, ako to je. Ale ono to funguje nejako, že keď tam trénuje nejaký počet rokov pred nejakým vekom, tak sa mu dá, že je homeground. Tuším, že to sú 3 roky a mělo by to byť práve v rozmezí 15 až 18. Akože do 18, keď tam je 3 roky? Ja myslím, že konkrétne v tom rozmezí 15 až 18 by tam mělo byť 3 roky. Ale... Tak to sú 3 roky. No práve, že tyhle 3 roky by tam mělo být. No ale proste funguje to nejako tak, že proste, neviem to presne, ja to poznám iba z manažera nejaký odhad, ale proste v nejakom veku, mladom veku, musíš byť proste v Anglicku a byť tam nejaký počet rokov. Uh-huh. Asi tak by sme to uzavreli. Protože třeba, když to vysvětlíme také, tak proč to říkáme, tak Bellerin je, má tenhle status, protože byl v akademii Arsenálu. A myslím, že má ho aj Pogba. No jasně, Pogba ho má taky. Přišel v 15. A má ho prostě Rashford, lebo prošel si celým akademickým systémem toho United, protože má Angličan. A je Angličan, přesně. Ale prostě prošel si tím celou akadémiou prostě. Asi tak. Mm-hmm. Ale prostě vysloveně to pravidlo je nějak asi tak sformulované, že nějaký počet rokov v nějakom rozmedzi alebo v nějakom veku tam musíš být prostě. Asi tak. A může být klidně aj Španěl a může být homeground hráč. Yes. Bendalep je třeba homeground, to vím, že ho má v Leicesteru. Čiže keď si proste mladý v akadémii, si v 15 v akadémii, v nejakom klube, môže byť aj, neviem, Afričan alebo čo, si tam, hraješ tam, potom ťa vyťahnú do Ačka, tak sa berieš ako homeground hráč.
lebo si splnil tú podmienku, že bol si tam, neviem, 3 roky v takom a takom veku, čiže asi tak. Ale presne ti to rozmedzie nepoviem, lebo ja to tiež neviem proste. Presne tak, súhlas. Ale myslím, že to je 3 roky do 18, alebo nejako tak. Mhm. Ale som to neštudoval nikdy. Ok. Je ešte niečo, co máš na srdíčku, že by ste jej vzkázal lidem? Koľko sme išli? Dosť, hodinu a púl. Ty vole, chcem ísť spať. Chceš ísť spát, jo? Jo. Ty si normálne druhej medvied. Hibernujem takzvane. No. Dobrý, ale tak... Tak asi dneska všechno, no. Pozvem lidi na manažera? Kdy bude manažer? Pondělí? Asi je, ja neviem. Asi písali sme v pondělí asi, že o 7:30, či kedy, alebo 19:40. Aha. No, tak v pondělí, to je vlastne zítra, tak doražte na Gaming Zone na manažera. Okolo 8:00 asi. Hodíme to na storyčku. Hodíme to na storyčku, ale keď tak uvažujem, tak asi až večer to bude, proste niekedy o 8:00 a tak. Asi jo, no. Dobře, bobcí. Tak pá. Mějte se přesně tak, jak chcete. A hezkou neděli. Poriadne.